Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, a dneska jsou to opět další filmové novinky. A dneska bychom tady probrali tři takové velmi podstatné pro mě novinky, a to je ohledně filmů Indiana Jones 5, Avatar 2 a Equalizer 3. Začneme filmem Indiana Jones 5. Na Indiana Jones se mega moc těším už. Je to nějaká doba, co jsme se dozvěděli, že už je dotočeno a tentokrát to režíroval režisér James Mangold. Dřívá věc to vždycky režíroval Steven Spielberg a tentokrát je to James Mangold. A příběh tady toho filmu bude zasazený do roku 1969. Když si vzpomeneme na předchozí filmy, tak první Indiana Jones byl v letech nějak 1930 pět, šest, tak nějak. Druhý Indiana Jones byl o rok dřív a pak byl Indiana Jones trojka a Indiana Jones čtyřka ta se odehrávala v letech 1957, myslím. A tentokrát to bude právě v letech 1969. Jsem na tohleto období hodně zvědavý, protože co se týče příběhu, tak bychom se měli podívat na nějaké ty vesmírné výpravy, jak tenkrát vlastně se soutěžilo, kdo se nejdřív dostane na měsíc. Takže zní to hodně zajímavě tady ta zápletka. Co se týče obsazení, tak to je naprosto skvělý. Hlavní roli je samozřejmě Harrison Ford a potom třeba Phoebe Walter-Bridge což bude e, nová herečka. A potom třeba Matt Mickelson, Antonio Banderas a spousta, spousta dalších známých herců. Na začátku tady toho filmu bude pravděpodobně scéna, která se bude odehrávat v minulosti. Měla by se odehrávat v roce 1944 a právě tam bude Harrison Ford omlazený, takže na to jsem hodně zvědavý. doufám, že to bude skvělý. A jinak pak by se celá, celá ta dějová linka měla odehrávat v tom roce 1969. Co se týče Indiana Jonese, tak toto by měl být pravděpodobně poslední film, kde bude Indiana Jones, který ho stvární Harrison Ford. Mluví se o nějakém taky seriálu, ale já toho nejsem zastánce. Pro mě osobně to bude nejlepší, když to ukončí pěkně tady tím filmem a Harrison Ford se tady s tou rolí rozloučí. Natáčení probíhalo poměrně delší dobu. Harrison Ford byl taky nějak zraněný, ale pak se to, pak naštěstí se uzdravil rychle a opět zase natáčel. Takže natáčení proběhlo v celku v pořádku, to jsem mega moc rád, protože Harrison Ford už není nejmladší, už je mu 80 let. Takže tak premiéra tohoto filmu je stanovená na červen příštího roku, červen 2023. V červnu mimochodem má mít premiéru i Flash s Ezrou Millerem, takže tady ty dva filmy na červen 2023 Mega se na to těším. Ještě jen tak mimochodem budu strašně moc rád, když dáte like a odběr, opravdu dejte odběr, já si toho moc vážím, ať vám neunikne žádné video a uděláte mi tím obrovskou radost. Takže už aby jsme viděli nějaký konečně trailer na Indiana Jones 5, Až vyjde ten trailer, tak bych určitě na něj chtěl udělat i rozbor. Myslím, že jsem někde slyšel, že by ten trailer mohl být před Avatarem 2, která půjde do kin teďka v prosinci, a právě, že ten trailer by mohl být teď někdy v prosinci. Takže už, aby tady byl ten trailer, určitě mi napište, co vy a Indiana Jones, jak se těšíte na tento pravděpodobně poslední film s Harrisonem Fordem. A já se na to těším upřímně mega moc. Jsem rád, že to režíroval James Mangold. Dřív to režíroval Steven Spielberg, ale chtěl přenechat zase příležitost jinému režisérovi a myslím si, že James Mangold je správná volba. Tak jo, tak to by bylo asi k Indiana Jonesovi 5 až bude ten trailer nějaký, tak bych na něj udělal určitě rozbor. Tak a teďka jdeme na další novinku a to je ohledně filmu Avatar 2. Avatar 2 se bude jmenovat Avatar The Way of Water. Je to hodně dlouho připravovaný snímek od režiséra Jamesa Camerona, První Avatar, tak ten byl v roce 2009. Já jsem tehdy to vůbec nesledoval, nebo vůbec jsem o tom nevěděl, až vlastně před pár lety jsem se podíval na ten první film. Pro mě osobně to byl takový průměr, lehký nadprůměr. Bylo to asi z toho důvodu, že jsem to viděl prostě normálně na obrazovce notebooku, že jo. <laughs> Neviděl jsem to v těch kinech, to bych z toho měl určitě jiný zážitek, že jo, ale viděl jsem to prostě před pár lety, teprve ten Avatar jedničku a pro mě osobně se jedná o lehce nadprůměrný film. Ale na Avatara 2 se taky mega moc těším a je to z toho důvodu, že jsem strašně moc jakoby nahajpenej z toho vizuálu, ten vizuál na mě působí mega skvěle, už jenom z těch trailerů vypadá to fantasticky. Rozbory jsem na to nedělal, ale protože to není nějaký extrémně úplně můj očekávaný snímek, ale mou pozornost si i tak získal a to hlavně z toho důvodu, že tam bude Překrásná vizuální podívaná. James Cameron tady ten film připravuje strašně už dlouho. Myslím, že se to několikrát, ale fakt hodně dlouho odkládalo. A James Cameron mimochodem plánuje i třetí film Avatar. A pak, pokud se ujme tady ten druhý, tak ten třetí určitě asi bude. Ale pokud by se neujmul tady ten druhý, tak by pravděpodobně. Potom ty další byly asi zrušeny, protože mluvilo se něco o tom, že by mohl být i čtvrtý a pátý film, ale tady teďka záleží hlavně na tom, jak vydělá tady ten film, protože je hodně nákladný. Já samozřejmě tomu filmu přeju úspěch a jsem na to mega moc zvědavý a těším se, až se na to podívám, ale jak říkám, není to pro mě úplně jakoby něco, čeho bych se nemohl dočkat. Já se na to těším, to ano, ale osobně více těším třeba na Indiana Jones 5 právě než na Avatara 2, i když Avatara 2 chci rozhodně taky vidět. Tak to by bylo asi zhruba k Avatarovi 2 všechno, nevím co víc bych tomu řekl příběh, jaký tam bude, to se nechám překvapit. Viděl jsem i nějaký rozbory, kdo dělal z trailerů, jak odhadoval příběh, jaký tam bude, ale já osobně, ten příběh prostě nebyl pro mě až tak zajímavý tenkrát, ale jak říkám, pro mě je to teďka nejdůležitější z toho důvodu, že chci vidět, jak ten film bude vypadat po té vizuální stránce. Myslím, že by to mělo být v kinech i s českým dubbingem, takže to je rozhodně dobře. A pokud to bude v kinech opravdu s českým dubbingem, a pokud se nějak budu moct dostat do kina, tak bych na to určitě rád taky zašel do kina a mohl bych na to natočit potom recenzi. Ale nic neslibuju, uvidím, jak to všechno bude. Uvidí se prostě, jak to bude. Nechci nic slibovat, ale možná, že bych na to mohl zajít do kina. Uvidí se prostě, jak to bude. No a jako třetí filmovou novinku, tak to je ohledně filmu Equalizer 3. Equalizer s Denzlem Washingtonem jsem viděl před pár měsíci, myslím, není to až tak dávno. Viděl jsem jedničku i dvojku. Když jsem viděl tu jedničku, tak ta mě nahajpila fakt skvěle. Pamatuju si, že jsem ji sledoval nějak na večír nebo k večeru skoro v noci a že jsem fakt jako úplně to sledoval s nadšením, jak mi ten film překvapil a Denzel Washington jako prostě takový nenápadný, který sedí v kavárně, čte si tam něco a tak a na jednu stránku vypadá prostě úplně jako spořádaný člověk, a na druhou stránku zase víme, co udělal, že jo, nebo čím se živil. Takže tohle to Equalizer mě vlastně mega moc bavil. Hlavně ten první film. Když jsem pak viděl druhý film, ten pro mě nebyl až tak skvělý jako ten první. I když Equalizer 2 byla taky v celkem v pohodě, hrál tam třeba Pedro Pascal, který můžete znát třeba z druhý Wonder Woman. Ten byl dobrý, ten byl hodně dobrý, ale za mě osobně je rozhodně lepší Equalizer 1. No a teďka právě před pár dny jsem se dozvěděl, že se točí už Equalizer 3, to jsem upřímně vůbec nevěděl, já myslel, že nebude pokračovat Equalizer, ale on pokračuje, což mě mega překvapilo a hodně mě to potěšilo, takže jsem mega rád, že Equalizer 3 bude. Zatím můžete vidět na obrázku, kdo tam asi bude hrát. Z těch známých hereček tam bude hrát třeba Dakota Fanning, takže to je rozhodně zajímavý. Jinak ta hrála třeba tenkrát v Hollywoodu, jen tak pro zajímavost. Ale jinak jako už známe i obsazení, ale nejsou tam až tak známí herci. Můžete když tak vidět na obrázku. Na jaké téma se bude odhrávat příběh, to zatím nevíme. Nebo co konkrétně tam bude řešit. Ale vypadá to skvěle, já jsem na to mega natěšený A prostě jsem zvědavý, jaký příběh bude následovat, protože... Vlastně ten Robert McCall tam v prvním filmu měl nadřízenou, nebo prostě takovou, pro kterou pracoval, že jo, tu teď přesně nevím, jak se jmenovala, ale myslím, že ve druhém díle zemřela, že jo. A já, mě by teďka zajímalo, jako t, pro koho on bude dělat, nebo jestli bude prostě sám za sebe, čistě sám za sebe, těžko říct, ale já vlastně jsem strašně moc rád, že Equalizer trojka bude, že Denzel Washington bude dál pokračovat s touto sérií. Tak jo, tak mi napište určitě do komentářů, která z těchto tří novinek vás nejvíce zajímá, jestli Indiana Jones 5, Avatar 2 a nebo Equalizer 3. Za mě osobně, jako na co se teďka extrémně nejvíc těším, je rozhodně Indiana Jones 5. To už je můj hodně dlouho očekávaný snímek a prostě na Indiana Jones 5 se těším fakt nesmírně a doufám, že to bude taky dokin s dubbingem, protože kdyby jo, tak by mě to extrémně potěšilo. Co se týče dubbingu, myslím, že už jsem o tom mluvil na Indiana Jones, koho jsem si navrhoval. Když se podíváte na můj kanál, tak jsou tam videa povídání o filmech a natočil jsem jednou povídání i o Indiana Jonesovi a tam jsem právě trošku o tom povídal taky. Takže... Indiana Jones je teďka pro mě z těchto tří novinek nejočekávanější. Avatar 2, tak na to se těším, rozhodně pokud to bude mít dubbing, pokud se dostanu nějaký způsobem do kina, pokud to vyjde, tak bych na to zašel. Nic neslibuju, ale možná, že bych potom mohl natočit nějakou recenzi, ale nic neslibuju. No a co se týče Equalizera 3, tak na to se taky těším, je to pro mě dost očekávaný, není to nějak extrémně v můj očekávaný snímek, ale svým způsobem se na to mega moc těším. První film byl skvělý, druhý až tolik ne, takže já doufám, že to bude alespoň tak dobrý jako ten první snímek. Pokud by to překonalo i ten první snímek, tak by to pro mě bylo mnohem lepší. Tak jo, tak já myslím, že to bude pro toto video všechno. Pokud se vám tady to video líbilo, budu strašně moc rád, když dáte like a odběr, opravdu moc si toho vážím. A u dalších dílů se zase na vás budu těšit, tak jo. Když tak mi napište do komentářů, co byste chtěli, abych natočil, nebo na jaké filmy bych mohl natočit povídání o filmech, protože to už jsem hodně dlouho nenatočil a uvažuji, že bych třeba někdy zase mohl se k tomu vrátit. Tak jo, tak napište určitě, na jaké filmy chcete, abych se rozpovídal. Znám jich fakt hodně, jako samozřejmě neviděl jsem spoustu filmů, ale hodně těch známých jsem docela viděl. Tak jo, pro toto video by to bylo všechno, loučím se s váma a u dalších dílů se na vás zase budu těšit. Tak jo, ahoj!